Máme víc, tak to dáme Jardu. A ten hraje za něco. Chce si to dávat. Jeden, jo, jeden. Jste. Dešku, běž mi so, Franty, běž tam. Do útoku, jdi, do útoku. Dešku, jdi do útoku. Vstupuje, tak je to dobrý. Dobrej. Ty volá, kde byl, jsi šlápl na začátku, ty vole. To nečekám nikdy v životě. Martin, super. Dešku, k brankaři. Napadně to někdo, proč je to? Ještě, střídat taky, střídat.
Pojďte! Pojďte! Já chybou! Víš, už nemůže, už nemůže! Kankářem! Ty vole, škoda! Hlavu to! Takhle to! Dobře, Žáro! Žáro! Kucíme prostředek! Škodí. Dobrý.